Takže WhatsApp, zdravím vás, ty vole. Po 3 měsících, hej, nejde nic vidět, kámo, seru na to, je 7:45 ráno, takže vás zdravím, přeju vám dobrý ráno, ty vole. A my jsme se po 3 měsících vrátili zpět na tuhle platformičku a rovnou s klukama jedeme na Štvanici, to vypadá. Takže já vám to nebudu zdržovat, ozvu se vám, až budu s těma bezďákama a užijte si video, hoďte nějaký lajky, odběry, tyhle, follow na ten Instagram a vybomběte to, tyhle, protože jsme tady zase, kámo, to je prostě rare jako svině, ne kecám, vole. Díky a čest. Jedeme do Prahy. Ahoj, lidi, to bylo. Amen. Tyhle, amen. Tak jen tak zlehka, čus. Oh. Ser. A tamhle ten zase závislák. Čum, chceš vědět? 3 hodiny je ve skateparku, 2,55 minut chodí. Chci to vidět VIP? Názorný důkaz, že mám pravdu. Chci to vidět VIP? Ukaž to lip, no. Už špatný, ukaž to, tady ty tam umíš líp. Jo. Jo. Já jsem tvůrce tady toho VIPu. Ty jsi debil. Já jsem tvůrce tady toho. Počkej. Cože sem půjdeš? Nic. Ty jsi debil. O, 3. Znova ležíš. Další záběr, znova ležíš. No ale ty jsi bounavený. Já se čiluju. Почím tady. Slava, jsem se přijel na gaimball na hlavu. Čau. Dáváme si do nosu. Ale doslova. Kámo, za tady to jsem dal 85 korun, no. Mám to stát 70. Teďka on nemá to, ne? A já jsem si koupil mobil. Já si prdel. Někdo okrade. Je to píčovina. Skurvenej mekač, hlavně, že jsem tam dělal, že? Takže čau, je tady tak 6. den od toho, co jsme točili vlastně tu Štvanici.
Situace se má taková, že vlastně teď jsme v Kralupech očividně, ale jde o to, že tak den po té štvanici, tak jsem si rozsekal palec, takže jsem třeba 3 dny nejezdil, možná víc, já nevím, mě to je jedno. No a že jo, ty jsme v Kralupech, takže tady tu pecičku doděláme ze štvanice, tam je úplný hovno, ty vole. Byli jsme tam, nevím, tak v 8:30, prostě na píču, je tam úplná šiška, takže aspoň něco vymyslíme, tady je zima, 6 nebo 5 stupňů, more ruce chcípaj. Teď zkusíme vymyslet aspoň něco takového. Tak jdeme. Skečisérka! Skečisérka! Catch now, I'm on text now. I'm on the block, bitch, and I'm gon' wet now. Feel like it too long. Fuck that bitch, right home. I'm on the block, I'm in the zone. Give me a right zone. Give me a right zone. Bad bitch, that you tryna get thrown. Bad bitch, tryna rock me down. Yeah, I be edge now. When all these lanes, they gon' fucking lie. Bitch, you know this get insane, you can fucking die. I just put a really, he got frog eye. Mrdám na tu zimu, piču, nic nejde, kámo, koncovka minut. Right, yo, so I got no pay, you can't even fuck with a top. There's some haters that ain't fucking with them up, no. Bitch, you put that ain't with me, that's not my job, nah. I pop out and do a jump and do a jump, Bring it pull up with the blick, yeah, we gon' spread ya. Pockets up below the superwoman, How you know about all this shit, man, you a fucking spy. We are monetized, baby, got a feeling. Hit, I'll get a villain. I run this city like a demon, like a villain. Bitch, I take these Fergusons, I think I ain't got no feeling. Riding in the double toga boots, I see the ceiling. Getting in the million, I'm gon' pull it up. Keep it in my head. Takže tohle je konec videa, vysráčové. Nezapomeňte dát like a odběr. A ještě abych něco k tomu řekl, tak nenatáčeli jsme z toho, že tady mistr, ten už to tak říkal, ten si prostě jednoduše, lehko řečeno, dojebal palec. A potom se nám buď nechtělo, bylo na nic počasí, anebo prostě jsme byli líní a... To byly možná oni, takže... Ne, vůbec. Já když jsem řekl, že chci točit, tak ty se... Určitě. No dobrý, takže tohle je konec videa. Jestli chcete další video, tak dejte aspoň 15 lajků, kámo. Ať vidíme aspoň něco tam. Že jako máme to točit. Takže se mějte. A smějte. A dejte like.